až do poloviny března bude přerušen provoz lanové dráhy mezi Petřínem a Újezdem. Ta totiž momentálně prochází pravidelnou jarní revizí. Standardně kontrolujeme strojní zařízení a elektrické zařízení, a i vozy, trať. V současné době my se zabýváme strojní částí, což jsou ty velká kola za náma, motor, brzdy, kdy potřebujeme zjistit, jestli nám všechno dobře maže, jestli jsou všechny spoje tak, jak mají. Součástí revize jsou samozřejmě technické opravy. Ještě v tomto týdnu budou například vyměněny nápravy na voze číslo 2. Samozřejmě je to věc, která je denně v pohybu, takže odcházejí ložiska, odírá se o koleje, takže dochází tam k úbytku materiálu, tak je potřeba jednou za čas ji vyměnit. Zaparkujeme vůz v dolní části dráhy, vyzvedneme jej a kola odvezeme do servisní firmy. Ještě ten týden nám převezou kola zpět a my je opět namontujeme, takže je to proces poměrně rychlý. Na jedné z kabin technici řešili také problém s bezpečnostním okruhem vozu. Bezpečnostní obvod je tam z důvodu jakékoliv chyby v případě otevření dveří za jízdy, nenavolené jízdy nebo čehokoliv, co se tam může udát, tak bezpečnostní obvod vypadne a lanovka se automaticky zastaví. Takže v tuhle tu chvíli jsme vyměnili elektronickou část, ty relátka, která spínají bezpečnostní obvod, a tím by měl být vlastně veškerý tento problém vyřešen. Málo kdo možná ví, že kabinu lanovky doprovází lanovkář. Celé soustrojí ale řídí strojník odsud z Velína. Ten začne po všech opravách a nezbytných kontrolách cestující opět převážet v sobotu 16. března od 9 hodin dopoledne. Kristýna Svobodová, Televize Praha.